Online jazyky. Dobrý den, vítejte u našeho metodického webináře Opravujeme s úsměvem. Říkáte si, jak s úsměvem? Co tím myslíte? Jako tu situaci, kdy studenti sekají jednu chybu za druhou, až nevím, co mám opravovat dřív. Máte pravdu, oprava může být vyčerpávající a nekonečná. A právě proto jsme zvolili toto téma. Chceme s vámi sdílet několik základních principů, které vám při opravě ulehčí život a přinesou značnou úsporu vaší energie i hlasu. Nejedná se o nic složitého. Uvidíte, že nevelkou úpravou je možno docílit velkých změn a dokázat tak, že váš úsměv při opravě bude skutečně přirozený. Webinář jsme doplnili jednoduchými příklady z praxe. Zvolili jsme angličtinu, protože to je cizí jazyk, kterým jsme obklopeni nejvíce. Proto věříme, že příklady v ní budou srozumitelné i pro kolegy vyučující jiné jazyky. Než se dáme do opravování, musíme se nejprve podívat na to, co vlastně chyba je. Je k něčemu dobrá? Máme se jí bát? K chybám dochází při jakémkoliv učení. Když se učíte lyžovat, vařit, hrát na hudební nástroj nebo mluvit cizím jazykem. Je to součást učebního procesu. K chybám navíc dochází, i když se nic neučíte a děláte něco, co už dávno umíte. Chyba není nic jiného, než pouhá informace o tom, že něco neděláme správně. Je-libo příklad? Tak si představte, že vás na ulici zastaví turista se slovníkem v ruce a táže se. Kudy najdeš nejbližšího automat na jízdenka od metro? Ano, věta je sice šroubovaná, tahá za uši a obsahuje 6 chyb, ale rozuměli byste? Bez pochyby ano. Turista sdělil, co potřeboval. Informace byla předána. Komunikace byla úspěšná. A to si musíme my, učitelé i studenti, uvědomit. Potřebujeme se především domluvit a nevadí, když to nebude 100% správně. V průběhu webináře se budeme vracet k zásadním bodům tak, abyste měli šanci si je osvěžit a lépe zapamatovat. Zde máme první z našich mini opáček a neb shrnutí. Snažili jsme se zdůraznit, že je vhodné vést studenty k tomu, aby se chyb nebáli. Chyby samy o sobě problém nejsou. Problém je, když nevyužijeme jejich potenciál. A to je ono. Pro nás učitele je nutné naučit se s chybami dobře pracovat. A tak se na to hned podíváme. Ještě než začneme něco opravovat, je velmi důležité si dobře rozmyslet, co vlastně budeme opravovat. No schválně. Představte si automechanika, který přijde k vašemu zánovnímu vozidlu a bez jakéhokoliv promyšlení vám opraví místo brzdových destiček třeba airbag. U učitele by sice takový omyl nebyl vidět tak rychle jako u auta, ale časem by se projevil také. Pojďme si něco podobného předvést na příkladu z výuky. Představte si, že student v začátečnickém kurzu má za úkol říci, co obvykle dělá či nedělá o víkendu. Cílem aktivity je použít správně přítomný čas prostý a příslovce frekvence. Student je aktivní a navíc přidá informaci i o minulém víkendu. To je trochu problém, protože minulý čas se ještě neprobíral, ale student se s tím vypořádá po svém. Učitel opraví chybu v pozici příslovce often. Také opraví nesprávnou formu plain na play. Ale když už je v ráži, rozhodne se také opravit play na played a upozorní také, že člen určitý the u sportů neužíváme. Jinak úspěšný student má nyní v krátkém projevu hned 4 chyby. V hlavě má asi trochu chaos z množství informací. A pokud je učitel povídavý, ztratí se tak na krátké opravě i dost času. Z toho je vidět, že při opravě chyb musíme být opatrní. Pojďme se nyní podívat na různé typy chyb, které opravujeme při výuce cizích jazyků. Podívejte se na tento základní výpis a popřemýšlejte, které z nich byste opravovali na prvním místě vy. Klidně si video na chvíli zastavte a nechte si to projít hlavou. Vidíte, vy jste se snažili a škodolibý autor webináře vás malinko převezl, protože každá z výše uvedených možností je za určitých okolností správná. Tady totiž záleží na situaci.
Na prvním místě je vždy třeba opravit chyby, které vedou k hrubému nedorozumění. Tedy ke komunikačnímu záseku. Protože ano, v prvé řadě vedeme studenty ke komunikaci. Pokud někdo řekne I go to the zoo yesterday, udělal jasnou gramatickou chybu v čase, kdy místo minulého času užil přítomný. Ale jak jistě uznáte, stále mu rozumíte. Takže chyba to je, ale v tomto kontextu není záseková. Nebrání komunikaci. A teď pozor. Přichází příklad poněkud drsnější, ovšem pravdivé chyby ze života. Představte si, že oslovíte skupinu mírně podnapilých námořníků na ulici v Hamburku a vesele je pozdravíte. Hello guys! Místo hello guys. Je jasné, že zde se právě může jednat o ono hrubé nedorozumění, které může vést ke značnému komunikačnímu záseku, který je přímo úměrný počtu mořských vlků. Z předchozího příkladu jsme viděli, že záseková chyba vznikla díky špatné výslovnosti. Zrovna v případě angličtiny k tomu dochází poměrně často. Výslovnostní chyby je ve velké většině opravdu třeba opravovat ihned. Slovo je základní stavební kámen jazyka a pokud je již tento položen špatně, je založeno na zásek. Takže vždy opravujeme, pokud dojde ke zmatení. Samozřejmě, že i zde musí platit všeho s mírou. U prvního pokusu začátečníka o projev mu nemůžeme skákat do řeči za každým druhým slovem. Na druhém místě je třeba důsledně opravovat chyby akutní. Jedná se o chyby, které se týkají právě probírané nebo nedávno probírané látky. Jinými slovy, v hodině zaměřené na minulý čas pravidelných sloves budeme opravovat zejména chyby v tomto čase. To znamená především zapomínání na et na konci, špatné užití pomocného slovesa did, případně špatnou výslovnost, kdy student vyslovuje i písmeno e v koncovce et, které se u většiny sloves nevyslovuje. A za třetí je nutno přihlížet k tomu, nakolik je chyba relevantní úrovni studenta. Asi je zřejmé, že u projevu studenta začátečníka bychom v podstatě jen opravovali chyby, jenže to by nemělo smysl. Začátečník zná jen minimum gramatiky a slovní zásoby. Opravováním všech jeho chyb bychom ho zahltili a odradili. Takže se věnujeme jen tomu, co student opravdu zná. Pokud se student přece jen pokusí vytvořit větu složitější, je třeba mu pomoci a snahu ocenit. Nicméně současně je nutné se držet pravidla opravuj jen to, co je zcela nesrozumitelné. Pokud to srozumitelné je, i když gramaticky nesprávné, ale je to nad úrovní studenta, tak to pro tuto chvíli neřeším. Takže začátečník jistě potřebuje upevnit osobní zájmena jako your, his, her, přítomný čas prostý a podobně. Na druhou stranu nemá smysl opravovat předpřítomný čas, který nezná vůbec. Stejné by to bylo s podmínkovými větami s if. U mírně pokročilého studenta už můžeme opravovat minulý čas a budoucí čas s will. Předminulý čas sice může být vysvětlen, ale těžko lze očekávat, že jej bude student používat. U pokročilého studenta na úrovni B1 opravujeme třeba i rozdíly v budoucnosti mezi will a going to. Třetí kondicionál ale opět nemá smysl opravovat. Student by měl vědět o prvním a druhém kondicionálu. Prosím, neberte tyto příklady jako dogma. Samozřejmě jsou možné výjimky související s typem kurzu, studentů a podobně. Jde hlavně o obecný princip, abychom se nesnažili opravovat něco, o čem ještě student nemá ponětí, nebo co v danou chvíli není tak důležité. A je čas na další mini opáčko, tedy odpověď na otázku, co opravujeme. Víme, že opravujeme podstatné, především výslovnost a zásadní chyby vedoucí k evidentnímu nedorozumění, tedy to, co barvitě označujeme jako komunikační zásek. Dále se soustředíme na chyby, vládce probírané v dané hodině nebo kterou jsme probírali v nedávné minulosti. Vždy se orientujeme podle úrovně studentů. Pokud je sdělení srozumitelné, pomíjíme chyby, které jsou nad úrovní studentů. Máme představu, co je třeba opravovat.
Pojďme se detailněji podívat na to, kdy má oprava přijít. Takže kdy je tedy ideální opravovat? Hned po ránu, kdy je student ještě plný učební energie? Nebo snad až kolem 10. hodiny, kdy naopak učební energie klesá a student se tolik nevzpouzí? Jak vidíte, tak jsme to vzali za lehce pomatený konec, ale bylo to účelové. Jsme zhruba ve třetině webináře a možná, že někteří již začínali usínat. Tak jsme se vás rozhodli trošku pošťouchnout, ale pojďme tedy zase seriózně pokračovat. De facto lze opravu rozlišit na okamžitou a oddálenou. Okamžitá je taková, kdy reakce učitele přichází ihned po chybě. Oddálená je oprava, která přichází až později, ve chvíli, kdy student dohovoří, často až po ukončení aktivity, tedy například rozhovoru, vyprávění a podobně. Oprava okamžitá je základním nástrojem tam, kde procvičujeme novou látku. Je to situace, kdy si studenti látku osvojují. Okamžitá oprava jim umožní si látku zafixovat správně. Je to fáze hodiny, kdy nám jde o přesnost vyjádření. Dejme tomu, že jste právě představili a vysvětlili přítomný čas průběhový. Následně studenti vyplnili cvičení, kde doplňovali správné formy vět. Při kontrole pak dělají chyby, které je nutno ihned opravit. V prvním příkladu vidíme opravu nesprávné formy času. Ve druhém pak je sice forma správně, ale student nepoužil správný čas a je třeba jej opravit. Je to fáze hodiny, kdy studenti procvičují novou látku a mají si ji správně zapamatovat. V takovém případě je nutná pevná kontrola ze strany učitele, tedy okamžitá oprava. Druhým zásadním případem, kdy je oprava okamžitá opravdu nutná, je situace, kdy dojde k záseku, tedy k zásadnímu nedorozumění. Mělo by se přitom jednat o takový zásek, kdy to vypadá, že studenti nebudou schopni sami pokračovat dál. Podívejme se na příklad. Zde vidíme zásek přímo dvojitý. Student udělal jednu chybu ve výslovnosti, kdy draw vyslovil jako draw. A navíc zapomněl na minulý čas, který měl být drew. Takže nebylo jasné, zda student auto nakreslil či řídil. Došlo k záseku, kdy jeho partner nerozumí, co vlastně chtěl říci. Je nutný zásah učitele v podobě okamžité opravy. Připomínáme, že v případě komunikačního záseku musí učitel zasáhnout vždy, i když by záseková chyba byla nad úrovní studenta. Okamžitá oprava je přirozená. Slyším chybu, bezprostředně na ní reaguji a opravím ji. Jenže ji nemůžeme používat neustále. Má totiž jednu zásadní nevýhodu. Narušuje plynulost konverzace, plynulost myšlenek. Studenti, kteří jsou okamžitě opravováni, se začnou soustředit na formu místo na obsah. A pak často zapomínají, co vlastně chtěli říct. Pokud opravujete skoro pořád, pak navíc učíte studenty závislosti na vás. Budou neustále očekávat někoho za zády. Někoho, kdo je bude stále ujišťovat, že mluví správně. Nenaučí se mluvit sami za sebe bez opory. Co z toho plyne? Jakmile si studenti procvičili novou látku, je čas, aby ji použili samostatně. A my tomu přizpůsobili svůj způsob opravy. Zde nastává chvíle pro opravu oddálenou, tedy druhý typ opravy. Oprava oddálená je opravou, která nám není tak přirozená jako oprava okamžitá. Často se stává, že nám tak dobře nejde nebo sklouzáváme k opravě okamžité. Ta oddálená je prostě trochu opomíjená. Není na ní přitom nic složitého, jen si je třeba osvojit jednoduchý postup. Zadám komunikační aktivitu, nechám studenty samostatně mluvit. Přitom je obcházím a dělám si poznámky. Takzvaně monitoruji. Do toho, co říkají, nezasahuji. Teprve až domluví, shrnu s nimi, k čemu došli. A až poté si dáme zpětnou vazbu na to, jak se jim dařilo po jazykové stránce. Tedy teprve poté opravuji. Odklad mezi dobou, kdy chyby byly udělány a kdy jsou opraveny, dal tomuto typu opravy název oprava oddálená.
A teď to nejdůležitější, jak na samotnou opravu? Během doby, co studenti mluvili, si učitel udělal poznámky. Nyní podle nich na tabuli napíše ukázky nejtypičtějších chyb, třeba 5 vět. Pokud chce, chyby označí. A pak už nechá studenty, aby přišli na to, co je špatně a řekli mu, jak to má být správně. Podle toho, jak studenti reagují, také pozná, do jaké míry látku chápou či ne. Když se umí opravit rychle, na požádání sami připomenou pravidlo, proč to tak má být, případně chyby komentují, aha, no jasně, tak je vyhráno. A naopak, když váhají nebo neumí odpovědět, bude potřeba s nimi látku ještě probrat. Tento způsob opravy přináší spoustu výhod. Především není narušena komunikace. Studenti mohou v klidu dokončit svou myšlenku. Dále se studenti učí zvládnout komunikaci sami a vystačit si s tím, co umí. Je to nácvik na to, kdy cizí jazyk používají v reálném životě. Učitel jim nebude stát za zády a našeptávat správné tvary sloves. Oddálená oprava tedy nabízí řešení tam, kde by okamžitá oprava byla kontraproduktivní. Ale to není vše. Pravidelným používáním oddálené opravy vedeme své studenty k sebeopravování, tedy ke sledování toho, co říkají a případné korekci své promluvy. A v neposlední řadě díky oddálené opravě se dozvíme, do jaké míry studenti nové látce rozumí nebo v čem dosud tápají. Tolik výhod? To už za to stojí. Zatím si to vysvětlujeme všeobecně. Podívejme se na příklad jedné reálné lekce a použití obou druhů oprav. Jak zjednodušeně taková lekce vypadá? Za prvé ukážete a vysvětlíte studentům čas přítomný průběhový. Za druhé jej procvičíte na několika cvičeních, kde budou různě spojovat věty, hledat chyby, doplňovat tvary do vět a tak dále. Tady budete opravovat okamžitě, protože vám jde o přesnost. Potřebujete, aby si studenti upevnili správný tvar a správné použití. Po důkladném procvičení rozdáte obrázky, kde jsou lidé během různých aktivit. Studenti mají popisovat, co lidé na obrázcích dělají. Měli by to dělat víceméně samostatně, ve dvojicích nebo skupinách. Také mohou pracovat i písemně. Podstatné je, že u této třetí fáze lekce už učitel nezasahuje. Pozorně poslouchá a dělá si poznámky o chybách a také o tom, co se podařilo. Po ukončení aktivity podstatné chyby napíše na tabuli. Chyby přitom může vyznačit, ale nemusí. Poté se snaží vést studenty k tomu, aby mu chyby pomohly opravit nebo je ideálně opravili sami. Tabule po takové oddálené opravě by mohla vypadat asi takto. Vidíte, že jsou na ní zaznamenány vybrané chyby, které studenti udělali v komunikační aktivitě, například rozhovoru. Přitom jim můžete tyto chyby předložit různou formou. Zde vidíte, že jsou rozdělené do 2 skupin v horní a dolní polovině tabule. V jedné skupině chyby gramatické se slovní zásobou, ve druhé výslovnost. Také je před každou větou napsáno, jaký specifický typ chyby věta obsahuje. Tím studentům samozřejmě pomůžete. Máte ale také možnost jim napsat jen chybné věty a nejdříve je nechat, aby se zamysleli sami, co je špatně. Pokud byste to chtěli udělat ještě obtížnější, můžete jim věty pouze číst. Jak jste právě viděli, opravu oddálenou používáme u aktivit, kde nám jde o komunikaci a plynulost projevu. Přesnost ustupuje do pozadí, protože už měla být vypilována v předchozím procvičení. Nyní nám jde především o to, aby studenti uměli předat informaci, aby uměli komunikovat. A k tomu není nutné, aby bylo vše bez chyb. Pokud máte provést opravu oddálenou dobře, je důležité si chyby dobře zaznamenat. Zní to jednoduše, ale je dobré si uvědomit, co vše to obnáší. Záznam chyb v sobě totiž skrývá několik aktivit. Učitel musí zároveň poslouchat, k tomu zapisovat a navíc být připraven zasáhnout při záseku či pomoci s nápady. Každý učitel má většinou svůj systém záznamu.
Hodně pomůže rozdělit si záznamový arch na několik kategorií, například na tyto. Díky tomu je pak vidět, jestli náhodou nemáte tendenci slyšet jen chyby gramatické a neopomínáte třeba chyby výslovnostní. Dobrým tipem může být i vytvoření systému zkratek, díky kterým nebudete muset psát tolik. Samozřejmě, že není ani potřeba, ani dobře psát všechny chyby, ale to jsme si již osvětlili v první části o tom, co opravovat. A zde vidíte autentický záznam z pozůstalosti bezejmenného angličtináře. Zkratky zde znamenají G, grammar, P, pronunciation a V, vocabulary. Všimněte si také jedné praktické věci. Záznam pochází z poměrně malého sešitu, který je vhodný pro nošení po třídě, když obcházíte dvojice či skupiny a studenty a nasloucháte jejich práci. K tomu je ještě vhodné poznamenat, že je dobré být při tomto monitoringu nenápadný, abyste studenty moc nerušili. Dobrý trik může být například sednout si mezi skupiny, takže pak není zjevné, koho vlastně posloucháte. A máme zde velmi důležité shrnutí číslo 3, dávající odpověď na otázku, kdy opravovat. Pokud látku se studenty procvičujeme a potřebujeme, aby se bezprostředně dozvěděli, jak je to správně, jde nám o přesnost. V takové situaci upřednostňujeme okamžitou opravu. Pokud mají studenti látku samostatně a přirozeně použít, tedy mají zadanou produktivní aktivitu, je naším cílem plynulost. Použijeme vždy oddálenou opravu. Střídání okamžité a oddálené opravy můžete použít jako kontrolní mechanismus. V ideální hodině by totiž měla být přítomna cvičení, kde se zaměřujeme na přesnost i aktivity, kde nám jde hlavně o plynulost promluvy. Ideálně bychom v jedné hodině měli použít oba typy oprav. V reálné výuce se to pochopitelně nemusí vždy podařit. Někdy bude probíraný jev složitější a nám nezbude, než důkladně procvičovat a budeme potřebovat hlavně opravu okamžitou. Na aktivitu, kde budou studenti pracovat samostatně, nám vyjde čas až v následující hodině. Stejně tak i na opravu oddálenou. Takže už víme, jaké chyby opravovat, jen ty zásadní pro komunikaci a aktuální látku. Také víme, kdy správně opravovat. Když se látka trénuje a usazuje se její pochopení, tak okamžitě. Když trénujeme samostatné a plynulé vyjádření, tak oddáleně. Takže nám ale zbývá ještě jedna důležitá věc. Potřebujeme se dozvědět o tom, jakým způsobem vlastně chyby opravujeme. V zásadě máme k dispozici dva typy oprav, a to opravu zjevnou a opravu skrytou. Na opravě zjevné není vůbec nic složitého. Na opravě skryté není nic složitého. Ano, slyšeli jste dobře. Ani na jedné z oprav není nic složitého. Takže nás čekají jen samé jednoduché věci. Nejdříve si připomeneme opravu zjevnou a jak ji provádět. Můžete si představit, že vyučujete češtinu pro cizince a během výuky uslyšíte větu: Můj učitel pracovat hrozně tvrdě. Protože jste zrovna probírali časování slovesa pracovat, je třeba zasáhnout okamžitě. U opravy zjevné s vysvětlením učitel jasně ukáže, kde je chyba a sám předvede studentovi správnou formu. Neříkáme učitel pracovat, ale učitel pracuje. Je důležité upozornit, že v tom případě ale bere veškerou aktivitu na sebe. Student jen pasivně přijímá informace. Druhou metodou je přirozená metoda, kterou běžně používají rodiče k opravě dětí. Jen zopakují jejich chybnou větu, ale ve správné formě. Stejně tak i náš učitel. Aha, chci říci, že učitel pracuje hrozně tvrdě, že? Na této formě je pozitivní, že je velmi nenásilná. Je to, jako byste si jen ujišťovali, zda jste se dobře slyšeli. Není v ní tolik slyšet nadřazená role učitele a student se pak necítí tolik poučován. Třetí možností je oprava zjevná s žádostí o dovysvětlení. Zde učitel jasně identifikuje chybu, ale opravu již do jisté míry nechá na studentovi. Tomu ale významně ulehčí práci, protože mu dá dvě varianty, z nichž jedna je správně. Student pouze vybere a zažije slastný pocit úspěchu z dobré volby.
Tímto jsme tedy prošli nejběžnější varianty zjevné opravy. Jedná se o známé a užívané metody, takže je nebylo třeba dlouho rozebírat. Oprava skrytá je přece jen o něco rafinovanější než oprava zjevná. Její princip je jednoduchý. O co jde? Učitel gestem, výrazem tváře, zvukem, ukázáním na tabuli či jakkoliv jinak dá najevo, že student udělal chybu. Pak už je na studentovi, aby se sám opravil. Ne všichni učitelé využívají jejího potenciálu naplno. Přitom nám pomáhá šetřit hlas, energii a přesouvá velkou část práce na studenta. A na tomto slajdu je typická oprava skrytá. Vidíte? Že ne? No vidíte. Člověk by řekl, že to je pro opravu skrytou typické. Ale není. To je totiž špatně provedená skrytá oprava. Omlouváme se, ale opět jsme museli vložit probouzecí stránku do záplavy informací. A teď zase do práce. Variant, jak studentovi naznačit, kde je chyba, je samozřejmě víc. První z nich je ta, kdy učitel pouhým důrazem označí slovo, které je špatně. Můj učitel pracovat hrozně tvrdě? To většinou stačí k tomu, aby si student uvědomil, kde je problém. Studenti se velmi brzy naučí poznat ve vaší intonaci, že něco není v pořádku. Druhou základní možností je opět zopakovat chybnou větu, ale zastavit na místě, kde k chybě došlo, s tázací intonací. Případně můžete nakonec přidat tázací zájmeno, co, který, jaký a tak dále. Třetí základní variantou je neverbální oprava, která je skvělá k šetření unaveného hlasu. Nemusíte říkat vůbec nic, ale pokud slyšíte chybu, stačí ukázat gestem, grimasou, že není něco v pořádku. Jedná se o vynikající prostředek každého dobrého učitele, který se snaží snížit délku své promluvy a přenáší aktivitu na studenty. Cílem je přece zajistit, aby mluvili hlavně studenti a ne my, učitelé. Neverbální oprava, kdy opravujete, aniž byste mluvili, má spoustu výhod. Ušetříte při ní spoustu času, hlasu a energie. Je dobré si uvědomit, že touto opravou nejméně zasahujete do promluvy a nerušíte tolik mluvčího. Do jisté míry kompenzujete nevýhody okamžité opravy, ale lze dobře použít i při oddálené opravě. Je prostě efektivním a čistě pedagogickým nástrojem. Pokud ji umíte dobře používat, jste skutečným učitelem. Jen je dobré používat ustálený systém signálů, aby se studenti dobře orientovali, v čem chyba přesně spočívá. Pojďme se podívat na pár příkladů. Učitelé angličtiny budou určitě souhlasit, že jednou z nejopravovanějších chyb je zapomínání na S ve třetí osobě čísla jednotného. Tuto chybu opravuje každý angličtinář neustále a proto si může vzít na pomoc právě signály. Jedním z nich je ukázání 3 prstů, které mají znamenat třetí osobu jednotného čísla. Některým studentům pomáhá syčení učitele, které upozorňuje na chybějící písmeno S. Také je možné zopakovat chybné sloveso a ukázat rukou pokračovací gesto znamenající, že sloveso není kompletní a něco mu na konci chybí. Dalším velmi častým jevem je zapomínání na minulé tvary sloves. Je to jedna z nejběžnějších chyb, které učitel cizího jazyka opravuje. Můžete třeba ukazovat palcem doprava. Z pohledu studentů je to směr doleva a tedy do minulosti na pomyslné časové ose. Ze začátku je dobré doprovodit tento signál slovem past nebo yesterday, než se její studenti naučí. Můžete použít i samotné slovo yesterday nebo past, sice to nebude čistě neverbální oprava, ale funguje to. Nebo mít na tabuli nebo na plakátu napsaný minulý čas nebo slovo past. Pak stačí jen ukázat. Je samozřejmě ideální vypracovat si vlastní systém signálů, ty studentům vysvětlit a pak je systematicky používat. Není jich zase tolik a můžete se inspirovat některými, které zde uvádíme. A opět je tu zlomový bod webináře a s ním krátké shrnutí.
Pověděli jsme si o základních možnostech, jak opravovat chyby, o opravě zjevné a skryté. Zatímco u opravy zjevné učitel jasně poukáže na chybu, u opravy skryté jen naznačí a na studentovi je, aby ji odhalil. U opravy zjevné může učitel vše sám vysvětlit, může zopakovat stejnou část, ale správně, nebo může požádat studenta o vybrání správné formy z variant. U opravy skryté učitel naznačí hlasem, zastavením na chybě nebo neverbálně, kde chyba je. Pak se pokusí vést studenty k odhalení chyby a pochopení, v čem je problém. Pokud se vám podaří naučit sebe a studenty pár signálů k neverbální opravě, bude to velká výhra pro všechny. V předchozí kapitole jsme zmínili víc typů oprav, a to jak zjevné, tak skryté. Možná se teď ptáte, který vybrat. Budeme vycházet z toho, že bychom se měli snažit přenést co nejvíce aktivity na studenta. Celý výběr typu opravy nám pomůže vyřešit princip mini-maxi, minimální možná intervence, při maximální aktivizaci studenta. A co by to pro nás znamenalo v praxi? Vezměme si příklad opět z angličtiny, kdy student například sdělí větu I was played tennis on Tuesday. Takže budeme postupovat od minimální intervence a snažit se maximálně zapojit studenta. Nejdříve gestem jen naznačíme, že něco není v pořádku. Nedáme najevo, kde je chyba. Naše intervence je minimální. Student přemýšlí a snaží se objevit chybu. Je maximálně aktivizován. Pokud se mu to nepodaří, naznačíme třeba zdůrazněním, kde je chyba I was played golf. Naše intervence je stále minimální pro daný případ. Po identifikování chyby vedeme studenta k opravě. Snažíme se jej opět maximálně aktivizovat. Pokud není schopen opravy, přidáme nápovědu například ve formě variant I was played golf or I played golf. Student pravděpodobně vybere správnou variantu. Pokud se student nechytá, dovysvětlí učitel sám. Celý postup je samozřejmě ideálním případem a určitě není možné jej aplikovat vždy. Například v situaci, kdy nás tlačí čas a chyb je hodně, budeme muset víc sahat k opravě zjevné, aby byl postup rychlejší. Zatím jsme si vše předváděli na opravě ústního projevu, ale všechny představené principy lze použít i pro opravu písemného projevu. I u písemného projevu můžeme pracovat s oddálenou opravou. Při opravování textů svých studentů vyberete nejčastější chyby v aktuálně probírané látce. Ty během lekce napíšete na tabuli a společně se studenty opravíte. Jednoduché. Stejně tak můžete při opravě písemného projevu používat jak zjevnou opravu, tak skrytou. Ta zjevná je běžnější. Učitel prostě jen napíše správný tvar. Student si opravu přečte. A to je většinou vše. Nevýhoda zjevné opravy je v tomto případě také zjevná. Student nemusí vyvinout žádnou aktivitu. Vše za něj udělá učitel. Oproti tomu skrytá či návodná oprava pracuje se zavedeným systémem zkratek, podle kterých student pozná, jaký typ chyby udělal. Je to příležitost maximálně zapojit studenty a přitom si nijak nepřidělat práci. Pro studenty je to sice náročnější, ale také přínosnější. Stačí jen zavést systém zkratek a studenti mohou pracovat. Tak a je to. Je tu závěrečné shrnutí. Nyní už víte vše podstatné o opravě. Co, kdy i jak. A navíc víte, k čemu jsou chyby dobré a že není třeba, abyste opravovali vy, vždy a všude. Takže můžete jít domů. Kdo už doma je, tak aspoň vyjde ven a dá si někde za odměnu 1-2 deci vína. A pak může teprve domů. Mějte se krásně. A hlavně krásně opravujte. Okamžitě, oddáleně, zjevně, skrytě, neverbálně. A hlavně, nepracujte moc. Nechte to na studenty. Oni to dokážou sami. Jen když jim trochu pomůžete. Pro online jazyky připravila Glosa, škola jazyků. Jmenovitě Kamil Bukověcký a Margareta Zábranská.
Jsme léty prověřená jazyková škola s britskou akreditací a certifikátem řízení kvality ISO 9001. Učíme odborně a s chutí a máme skvělý tým. Jsme tím nejlepším průvodcem na cestě ke zvládnutí cizího jazyka. S námi se domluvíte. Děkujeme za pozornost a přejeme vše dobré.